Pamatujete na dobu, kdy Amazon publikoval trailer nebo teaser na svůj seriál Pán prstenů, prsteny moci? A prakticky to jediné, co lidi pod YouTubeové video psali, byl citát pana Tolkína. Zlo nemůže nikdy vytvořit nic nového, může pouze skazit a zničit to, co dobré síly vynalezly nebo vytvořili. No a nyní, po tom, co nám skončila první série tohoto seriálu, bych si dovolil použít ještě jeden citát, a to konkrétně mezi Frodem a Gandalfem. Rád bych, kdyby se to nebylo stalo za mých časů. Já taky, ale o tom my nerozhodujeme. Rozhodovat můžeme jen o tom, co udělat s časem, který nám byl dán. Je to opravdu tak špatné? Inu, je. Začněme ale od začátku a pojďme se podívat na to, jak to celé začalo. Mimo zhejtěného traileru, který se stal jedním z nejdislikovanějších videí poslední doby, se Amazon zapsal hlavně do mé paměti videem se superfanoušky. Tohle krásné video, ve kterém Amazon přizval Tolkienovi fanoušky a influencery v jednom, tak tihle lidé byli přizváni do středověké pevnosti, aby tam sledovali trailer. Mimo to si také povídali o tom, co v seriálu bude, na co se těší a tak podobně. Samozřejmě, že tihle takzvaní super fanoušci byli jen herci, kteří říkali přesně to, co jim Amazon předepsal. Abych to uvedl na pravou míru, tak všichni z nich jsou opravdu influenceři. A představte si, že těchto pět lidí má dohromady celkem asi tři videa na Tolkienův svět. Bylo to zkrátka neskutečně cringe video a vygradovalo to tím, že ji Amazon stáhl z veřejných a nyní se na tohle video můžete podívat jen pokud máte odkaz. Ten samozřejmě najdete popisku videa. Stejně tak jako odkaz na Lore Masters e-shop, kde si můžete pořídit třeba tyhle Argonat sošky a cool zarážky na knížky. Jaký tedy byl seriál Prsteny moci? Z mého pohledu těžce podprůměrný. I lidmi kritizovaná trilogie Hobbit byla lepší. O dost. To, že seriál nebude podle knih pana Tolkína, to jsme věděli už od začátku. Nebylo totiž tajemstvím, že Amazon nemá práva na příběhy z doby, do které má být seriál zasazen. Mně jako naprostému lajkovi to přijde jako nesmysl dělat seriál takhle. Ale hele, já mám rád novou tvorbu a kdybych to dělal já, snažil bych se, aby to byla prostě topovka. S takovým rozpočtem, jaký seriál měl, bych chtěl vytvořit něco, co by se alespoň blížilo Jacksonově trilogii Pán prstenů. Smůla je v tom, že seriál nedělám já nebo vy, ale dělá ho Amazon. Firma známá tím, že ruinuje cokoliv, na co sáhne, ale předtím z toho ještě vyždíme co nejvíc peněz. To je to jediné, co totiž Amazon zajímá. Statistiky, čísla a peníze. A rovnou vám řeknu, že tenhle seriál bude opět trhat rekordy. Nesnad proto, že by byl tak kvalitní, protože není, ale zkrátka proto, že Pán Prstenů je dnes takovou značkou, že se na to prostě podívá obrovské množství lidí bez ohledu na kvalitu. I kdybych tenhle seriál dělal já, já, který nemám vůbec žádné zkušenosti se psaním nebo s tvorbou podobných věcí, stejně by ten seriál měl podobná čísla. Je to prostě tak. Je to smutné, ale je to realita. V čem je tedy seriál tak špatný a proč se zrovna mě nelíbil? Tady musím říct, že to, že mně se ten seriál nelíbil, neznamená, že se nemusí líbit vám. Dejte tomu šanci a uvidíte sami. Za sebe ale musím prvně říct, že to, že se mi seriál nelíbil, je odklonění od předlohy nebo spíše totální ignorace předlohy. Nicméně, jak jsem říkal, tak tohle jsme věděli dlouho dopředu a tak tenhle pro mě sice důležitý faktor vynechám. A budeme to všichni předstírat, že neexistují žádné tolky knihy. Jako první tedy zmíním tempo celého seriálu. Je to strašně pomalé, až nudné. O něch 8 epizod z první série mi připadalo jako jeden dlouhý prolog. Tempo bylo zkrátka pekelně pomalé a to i na pána prstenů, který ho sám o sobě nemá příliš rychle. K tomu se váže moje druhá výtka, a sice dialogy. Můžete mít pomalé tempo, ale musí být vyplněno něčím zajímavým nebo důležitým. Krásný příklad tohodle jsou třeba první série hry o trůny. Když to porovnáme s ostatními seriály, tak tam tvůrci využívali opravdu dlouhé dialogy. Tady tomu tak nebylo a vystihuje to snad nejhorší moment z celé série. Tahle scéna, hned na začátku prvního dílu. Právě tady bych řekl, že si Amazon dá co nejvíc záležet. Neboť po kritice, kterou schytal ještě před vydáním seriálu, bych třeba já chtěl zavřít hubu všem hejtrům. Tvůrci ale přišli s nezapomenutelnou hláškou Finrodovou, kde vysvětluje, proč kámen padá ke dnu a proč naopak loďka pluje. Job. Další vadou na kráse jsou samotné postavy. Třeba Galadriel. To má být hlavní hrdinka. To má být postava, se kterou divák nejvíce soucítí a jejíž scény mají být primem celého seriálu. Na rovinu vám říkám, že jsem dějovou linku Galadriel nepřeskakoval jenom proto, že jsem věděl, že budu v budoucnu dělat tohle video. Tak je ta dějová linka a postava samotná nezáživná. Když si vypůjčím legendární hlášku od legendárního autora. Stručně řečeno, v celém živém obraze jste jediný vy postava, bohužel záporná, <rý> vysloveně nesympatická. Ano, ta postava je zkrátka nesympatická. A celý její děj a příběh je vlastně klasický roky čtyři. Je to vlastně prototyp silné nezávislé ženy. Když uvedu jeden příklad za všechny, tak třeba ona scéna s ledovým trolem. Nevím, jestli jsem jenom já tak geniální, nebo byla až okaté, jak celý boj dopadne. Jasně, celá družina dostane od netvora na prdel, jen aby ho silná válečnice nakonec vysolovala ve velkém stylu. Dalším tématem, které bych chtěl probrat je casting herců a diverzita nade vše. Právě to, že v seriálu uvidíme černého elfa, černou trpaslici nebo hobity, bylo jedním z hlavních témat ještě předtím, než seriál vyšel. K mému překvapení pak nebyl černý elf nebo trpaslice ten největší problém. Zdaleka ne. Třeba víc blbě mi přišel strejda Celebrimbor, kterého jsem si vždycky představoval jako epického kováře a oni z něj udělají takového páprdu. Pak tu mám poznamenanou až moc velkou všeobecnost – to myslím tak, že je seriál dělaný pro co největší publikum. Tady to asi nemůžu mít Amazonu a vlastně kterékoliv jiné společnosti za zlé, že chce, aby se na jeho dílo koukalo co nejvíc lidí. Ale na prstenech moci je to zkrátka až moc vidět. Je to až moc do očí bíjící. Tak jak si každý pamatuje hobity jako rostomilé, ale odvážné, tak si Amazon řekl, že udělá hobity ještě rostomilejší a ještě odvážnější. Stejně tak trpaslíci. Gimli, ačkoliv tomu tak v knize úplně nebylo, tak ve filmech Petra Jacksona byl vtipný. Tak pojďme udělat trpaslíky ještě vtipnější. Tak a jako poslední téma tu mám děj samotný. Ten je plochý jako letiště a na to, že mi celá první série připadala jako jeden dlouhý prolog, tak jsem se pořádně s žádnou postavou nezžil a žádnou jsem si vysloveně neoblíbil. Celé se to vlastně motá kolem jednoduchého principu, jak udržet diváka. A sice dáte nějakou záhadu, jako třeba kdo je Meteor Děda, kdo je Halbrand nebo kdo je Eminem. Tohle vám zajistí, že se alespoň někteří diváci vrátí, jen proto, aby se to dozvěděli. Místo vysvětlení v dalším díle však ale přišla šeď a další tajemství. Připadá mi to tak trochu jako seriál ztracení. Pamatujete si na pána prstenů, kdy epické scény prokládaly třeba jsem tam vtipné hlášky od Gimliho, v trilogii od Petra Jacksona to sloužilo jako odlehčení. Něco, u čeho si můžete trochu orazit a připravit se na další epičnost. to tady tyhle vtipné scény byly ty nejlepší a svým nezajímavým dějem mi jimi seriál dal alespoň nějakou zábavu. I když tedy seriál hodnotím jako těžce pod průměr, musím uznat, že má své chvilky. Jednou z nich je třeba dialog Elronda s Durinem, při kterém Durin vyčítá Elrondovi, že to, co je pro elfa okamžik, může být pro trpaslíka celý život. Z tohohle krátkého momentu a z tohohle dialogu jsem opravdu cítil pána prstenů, takže tady palec nahoru. Další kladná věc je prostředí a kulisy. Tady je opravdu vidět obrovský rozpočet a třeba Númenor vypadá opravdu skvěle. Stejně tak vypadají dobře i skřeti. A Tady si dovolím říct, že se jedná asi o nejlepší vyzobrazení nových skřetů, které jsem kdy viděl. Celkem fajn mi také přišla dějová myšlenka, která se motala kolem Arondira. Nemyslím ale přesně jeho, nýbrž ony vesničany. To, že lidé z východu a jihu středozemě sloužili kdysi Sauronovi a po jeho pádu pak logicky nepřestali existovat a museli nějak žít a museli se nějak srovnat s tím, že jejich pán padl. Když už tedy Amazon dělá fanfikci, tak si myslím, že takhle nějak by měla dějově vypadat. Tímhle končím tohle video, u jehož psaní jsem vyloženě trpěl. Doufám, že se vám tohle mé schrnutí líbilo, určitě ji ohodnoťte palcem nahoru nebo dolů. Pro více podobných videí dejte odběr a snad si brzy spravíme chuť u schrnutí seriálu Rod Draka. Koukněte taky na Loremasters Masters e a na závěr, tak jako vždy, děkuji všem těm, kteří tento kanál podporují finančně. Moc díky.